Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční pozdní odpoledne vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu dalšího pravidelného spravodajského pořadu Geopolitan. Dnešní zprávy budou zejména ze Německa, protože tam se skutečně dějí velice, řekněme, zajímavé, ale i nebezpečné věci které pokud by se přelili k nám, tak, tak by to vyvolalo zcela nepochybně na veřejnosti velkou nevoli a velké vášně. Představte si, že takový šmoulové modré postavičky z 90. let, na které si vy jistě všichni velmi dobře pamatujete, se staly ústředním politickým bodem číslo jedna. A nejen politickým, ale i mediálním. Já dnes, protože máme hodně zpráv, tak přeskočím jejich přehled a vrhneme se hned na první zprávu, aby bylo jasné, o co jde. Naskytá se otázka, zdali už se skutečně Němci nacházejí v policejním státě a v politické diktatuře, protože události posledních dní nen, že tomu napovídají, oni o tom přímo vypovídají. Studentku totiž vyzvedla ze třídy jedné školy policie a to kvůli internetovým příspěvkům, na kterých byly známé modré postavičky z oblíbeného dětského animovaného seriálu Šmoulové. Co se ve skutečnosti stalo? Matka té zatčené dívky uvedla, Moje dcera před několika měsíci zveřejnila na sociální síti TikTok video se Šmouly. Říká se, že Šmoulové a Německo mají něco společného, že jsou Šmoulové modří a Německo je taktéž modré. Možná, že se jednalo o vtip na preference strany AFD, tedy Alternativa pro Německo. Má dcera, které je 16 let, napsala, že Německo není jen místo, ale že je to i domov. K incidentu došlo na střední škole Richarda Vosidla v Rybnic Damgarten v Mecklenbursku předním Pomořansku. Jak informovali servery Junge Freiheit a Wright Schuster, 16-letá dívka v Mecklenbursku předním Pomořansku byla náhle policisty odvedena a to uprostřed školní výuky před očima jejich spolužáků a poté policejními důstojníky důkladně a dlouhodobě vyslýchána. 27. února byl tříčlený tým uniformovaných policistů nasazen do školy v Rybnic Damgarten. Studentka je vyvedena ze třídy eskortována přes školu a poté vyslýchána uniformovanými důstojníky v místnosti pro učitele. Důvod politicky přehnaně korektní ředitel školy byl toho názoru, že studentka šířila video s obsahem relevantním pro bezpečnost státu. Je to přesně šestisekundové sekundové krátké video s dotyčnými šmouly Celý obsah tvoří dva obrázky a odpovídající věta. První obrázek, na kterém jsou vyobrazeni šmoulové světou. Šmoulové jsou modří. No a k němu druhý obrázek, mapa Německa s modrým východem světou, také Německo. K velkému rozhořčení jejího ředitele se studentka také odvážila učinit prohlášení, které považoval za stát ohrožující, že Německo není jen místo, ale její domov. Takové komentáře pravděpodobně vzbudili pozornost onoho ředitele školy. Tiskový mluvčí příslušné policejní stanice pro Junge Freiheit uvedl, že, cituji, Kolem 9. hodiny až 45. minuty ředitel školy informoval policii o možné trestné věci. Matka je jednáním ředitele školy a policie zděšena a uvedla, že se jedná o takové. A nyní tedy uh, nebudu citovat, aby nám zase ne, nezablokovali uh, YouTube, ale začíná to na sr a končí na y, že by za celý svůj život nevěřila, že je možné, co se její dceři přihodilo. Policisté nakonec museli dospět k závěru, že dívce nebylo v podstatě co vytknout. Ředitel školy ten mlčí. Pravděpodobně se z jeho strany jednalo o reakci na akci nadace Friedricha Eberta přidružené k sociální demokracii, která již dříve uspořádala v aule školy výstavu na téma Posílení demokracie. AFD nyní případ předložila Zemskému parlamentu. Událost s policejním zásahem na škole, kde studovala dívka, která si dovolila připodobňovat barvu Německa a barvu animovaných pohádkových hrdinů, tedy šmoulů, samozřejmě nenechala německou společnost chladnou a samozřejmě se začaly objevovat negativní reakce s veselým podtónem. Německo nyní žije šmouly a to doslova a dopísmene. Pokud se nyní někoho na ulici zeptáte, co mají společného Šmoulové a Německo, jistě vám odpoví, že jsou oba modří. Tato satirická narážka na AFD je prý ale nyní politicky podezřelá a tak je potřeba si dávat pozor na jazyk i na ulici. Němci se hořce smějí a ptají se, kde to vlastně žijeme. Na internetu už řadu týdnů kolují videa, která s oběma zprostředkovávají zhruba následující obsah. Co mají tedy společného Německo a Šmoulové? Jsou modré. To je samozřejmě narážka na rostoucí průzkumy a volební úspěchy AFD. Taková videa byla vytvářena a sdílena na všech možných obměnách na sociálních sítích a vyvolala u mnohých úsměv, a některá jsou skutečně veselá. Ředitel školy je na sociálních sítích označován jako zlý Gargamel a Šmoulové se stávají novým politickým symbolem. Ředitel Gargamel totiž musel Šmoulí kontrarevoluční aktivity zastavit již v zárodku a zalarmoval státní moc, která okamžitě řešila podezření na veřejné ohrožení. Šmoulové jsou malé, modré, kreslené postavičky, které v roce 1958 vymyslel belgický ilustrátor Pierre Culifor alias Peo. Žijí ve své fiktivní vesnici, zažívají dobrodružství a jsou pro následování zlým čarodějem Gargamelem, který je zoufale chce chytit. Nyní se v Německu stávají politickým symbolem odporu proti totalitně převládajícím metodám nepodobným štázy bývalé východoněmecké tajné služby. No a šmouli incidence odráží v postojích mladých lidí. Stále více mladých lidí je otráveno étosem levicově zeleného hnutí pro, e, tzv. vouk, tedy probuzení. Jsou založeni místo probuzení vouk a stojí za tradičními hodnotami. Přehnané reakce lev levých zelených odhalují jejich ideologický fanatismus. Mladí však dávají stále více přednost faktům před ideologií. Jejich světonázor je založen ve skutečnosti spíše než na růžovém ideologickém zámku ve vzduchu. Jsou nezávislí, svobodomyslní a nechtějí, aby jim někdo říkal, co si mají myslet nebo co mají říkat. Mnoho z nich prohlašuje, že Německo je modré, šmoulové jsou modří a já také. Mladí milují jemnou provokaci, která někdy vyvolá větší reakci než křik a nebo třeba křik antify. Na YouTube, TikToku, Instagramu a mnoha dalších sociálních kanálech na internetu jdou tito mladí lidé proti proudu mainstreamu. Nejsou to žádní duhoví aktivisté, žádní klimatičtí poskoci, ani účastníci protipravicové demonstrace. Odmítají používat genderový jazyk a dělají si z něj legraci. Reagují na běžné společenské trendy s humorem a výsměchem a kritizují současnou německou spolkovou vládu. Tito lidé si uvědomují hodnotu klasické rodiny a sní o tom, že později budou dělat totéž, totiž zakládat normální rodinu. Vidí důležitost a hodnotu fungující ekonomiky a nechtějí, aby vláda ničila Německo jako obchodní místo, jako místo, ve kterém jednou budou oni sami vychovávat své děti. A tak se internet brání proti politicko-ideologické propagandě humorem. Svoboda je modrá, Šmoulové Šmoulí, semafory. Semafor je zkrátka pro spolkovou vládu. Gargamel, když se naštve, tak je červeno-zeleno-žlutý. Od této chvíle je tu zpět šmoulení. Budeme šmoulit tak dlouho, dokud se spolková koalice úplně nesešmoulí. Zdá se, že tímto heslem se nyní hřídí polovina německy mluvících sociálních sítí. Stále více lidí reaguje na šílenou cenzuru, indoktrinaci a propagandu spolkové vlády obraným humorem. I když za ministrině vnitra Nancy Fejzrové a ministrině pro rodinné záležitosti Lízy Liz Pauzové, která je ze strany zelení, už humor opravdu není zadarmo. Nikdo neví, kdy autorita Tomase Haldenwanga CDU zasáhne a bude pozorovat. Jenom Sufka Haldenwang je šéf Frfasungšuc, tedy tajných služeb úřadu pro ochranu ústavy. Stačí jeden šmoula, stačí modrá barva, stačí slovo vlast, Proti kritikům současné německé spolkové vlády se postupuje tvrdě. Jakmile je něco označeno jako pravicové, zdá se, že cenzuře a policejním zásahům se meze jednoduše nekladou. No a inc tento incident vyvolal mezinárodní udivení od Švýcarska až k Elonu Maskovi. Pokud studentka řekne, že Německo je její domov a nejen místo na mapě, a že Německo a Šmoulovej jsou modří, přijde do školy policie. Úžas nad těmito podmínkami sahá, sahá od Ameriky až po Švýcarsko, protože Loreta B. Na internetu pro ochranu známá také jako Miriam sdílela na TikToku satiricko-vlastenecká videa, zavolal ředitel školy ráno policii. Přišli tři důstojníci a mimo jiné si prý vynucovali slib, jak dívka uvedla, cituji, že už to v budoucnu neudělá. Tedy, že již nikdy nebude svobodně vyjadřovat politické názory na internetu a to ani formou satyry. Citát: Policie mluvila o podněcování k nenávisti a o zbytečné národní hrdosti kvůli šmoulům. Na síti X se objevil tweet. Pta, uh, citát: Ptáte se, co vás může v Německu zatknout? Pro začátek nazývejte Německo svým domovem. Nyní se zdá, že se v Německu lidé více bojí se vlastenectví než islamismu a, a raději by nechali zatknout i vlastní děti, než by to změnili. Elon Musk si tento tweet přečetl a byl ohromen tím, jak málo stačí v Německu k tomu, abyste se dostali do hledáčku policie a tajných služeb a napsal k tomu. Opravdu, to je vše? O incidentu také informoval americký časopis The Daily Skeptic, kde uvádí, Německá policie vytáhne 16-letou dívku ze třídy a řekne jí, aby přestala zveřejňovat obsah se šmoulými AFD přátelskými videi na TikToku. Nazvat svou vlast vlastí a přirovnat její politické smýšlení k pohádkovým postavičkám je zkrátka jak ukazuje incident na střední škole ve Štrálzundu, příliš politicky podezřelé. Pokud se kohokoliv zeptáte na to, co je na šmoulech špatného, asi vám nikdo ve smyslu otázky neodpoví. Šmoulové jsou malí, chytří a především milí a společenští. Jsou oblíbení. Na takovém srovnání přece není nic politicky závadného. A jak vidíme na příkladu Německa, politická ideologie současné německé vlády si myslí přesný opak. Takže, vážení a milí přátelé, pozor už i na pohádky kreslené a do jakého kontextu je na sociálních sítích dáváte, protože v Německu už chodí, obchází takhle studenty škol policie a vyslýchá je, když tedy se dopustí, Takového to v uvozovkách ohrožení státu, jak to klasifikoval e, ředitel školy přezdívaný na sociálních sítích Gargamel. Tak a my jdeme na další zprávu. Kam až vede politická ideologizace? Jak uvedl spravodajský magazín News premiéři Markus Zöder, tedy z Bavorska. A Michal Krečmer ze Saska požadují odnětí pasů a důslednou deportaci nepřátel ústavy. Požadují věci, za které byla AFD na mnoha neziskových demonstracích kárána. Dojde nyní také k demonstracím proti plánům premiérské konference. Dodatečný zápis z konference předsedy vlády říká, uh, Doslova například říká: Bavorsko a Sasko také požadují, aby byly využity všechny nezbytné právní možnosti, aby antisemitští zločinci a nepřátelé naší ústavy mohli přijít o německé občanství a byli důsledně deportováni. Tak další zpráva se týká recese a stagnace v Německu. Deindustrializace v Německu, ekonomický výhled na rok 2024 je velice pesimistický. Přední ekonomické instituty jsou znepokojeny ekonomickým vývojem v Německu. Očekává se recese, stagnace, nulový růst nebo v lepším případě minirůst. Postupně se objevují ekonomické prognózy na rok 2024. Přední ekonomické instituty jsou v predikcích velmi opatrné. Nálada v ekonomice je stále velmi špatná. Institut IFO vidí ekonomiku v Německu jako ochromenou. V zimní polovině roku 2023 24 bylo Německo v recesi. A co Německo čeká v roce 2024? Institut IFO říká. Současně dostupné předstihové ukazatele neukazují na zvrat ekonomického trendu na začátku roku 2024. Zhoršení stavu objednávek ve všech sektorech ekonomiky, nízký počet nevyřízených objednávek, vysoká nemocnost, pokračující stávky. DIV v Berlíně je také pesimistický ohledně roku 2024. Jak informoval manager magazín, DIV očekává pro Německo v roce 2024 pouze nulový růst. V německé ekonomice je malá motivace ke nezbytným investicím. A tato neochota je vidět i na trhu práce. No a trvale vysoké ceny energií představují Riziko i pro německou ekonomiku. Spolkový kontrolní úřad, nejvyšší finanční úřad Spolkové republiky, již nepovažuje dodávky elektřiny pro Německo za bezpečné. Současný vývoj cen elektřiny představuje velké riziko pro německou ekonomiku a společnost, podobně jako v České republice. Nový rozměr energetické krize v Německu dodávky elektřiny nejsou bezpečné. Spolkový kontrolní úřad, nejvyšší finanční úřad Spolkové republiky Německo již nepovažuje dodávky elektřiny pro Německo za bezpečné, kdy se říká, že pokud spolková vláda nezareaguje, hrozí, že energetická transformace selže. No a spolkový kontrolní úřad také uvádí. Současný a očekávaný vývoj cen elektřiny představuje značné riziko pro Německo jako obchodní místo a přijetí energetického přechodu obyvatelstvem. Mezi problémy účetní dvůr uvádí odstavení posledních jaderných elektráren a zaměření na 30 nových plynových elektráren s cílem vytvořit větší základní zatížení. Počet plynových elektráren totiž nestačí na pokrytí vyřazování uhlí a jaderné energie. A v Německu se obrací situace i na jejich trzích, protože německé trhy zaplavuje Čína, zatímco v Německu je výroba kvůli cenám energií a daním stále dražší. Číňané se snaží zaplavit německý trh svými přebytečnými kapacitami. Cenovou válku už vyhráli. V minulosti byly produkty Made in China primárně levné. Nyní je jejich kvalita stále lepší a lepší, protože díky společným podnikům se západními společnostmi získali spoustu know-how. Číňané stále dokážou vyrábět mnohem levněji než jejich konkurenti v Německu. Ceny energií jsou tam výrazně nižší, stejně jako mzdové náklady. V Německu se průmyslová výroba stává pro řadu firem nerentabilní. To znovu a znovu říkají šéfové a manažeři firem. Daně a náklady na energie jsou v Německu příliš vysoké. Mzdové náklady jsou také vysoké ačkoliv pracovníci mají malý čistý zisk kvůli vysokým daním a clům. K tomu se přidává nadměrná byrokracie způsobená požadavky z Bruselu a Berlína. To vše znamená, že produkty made in Germany jsou v mezinárodním srovnáním výrazně dražší. Mnoho lidí v Německu už také nemá peníze, které potřebují, aby si mohli dovolit výrobky z Německa. Alternativou pro něj jsou levnější produkty z Číny. Právě do tohoto porušení vstupuje čínský exportní průmysl. Vybudoval nadměrnou kapacitu a nyní zaplavuje Německo levnými produkty, kterým, německo zboží, kterým německé zboží nemůže cenově konkurovat, jak informuje například německý mainstreamový deník Welt. Čínské elektromobily jsou toho zářným příkladem. Spolková vláda a Evropská unie, tedy Brusel Němcům, říká, že konec zatím úspěšného spalovacího motoru je předzvěstí. To znamená, že důležité odvětví německého průmyslu mizí, protože složitá síť výrobců automobilů, dodavatelů a četných specializovaných středně velkých společností se během mnoha desetiletí rozvinula k výrobě nejlepších světových spalovacích motorů a nyní se hroutí. Spadá do toho i tuzemská škodovka. Tesla nyní vyrábí elektromobily v Německu a němečtí výrobci se také snaží vyrábět více elektromobilů. V Číně se ale vyrábějí mnohem a výrazněji, levněji. A tak může Čína rozvinout automobilový trh v Německu. Kdo si v Německu nemůže dovolit drahý elektromobil, zvolí levný model z Dálného východu. Číňané s tím počítají a jejich výpočet pravděpodobně výjde, protože německá politika hraje Číňanům přímo do náruče. No a e, stejně tak jako do České republiky, tak i do Německa proudí stále méně investic. Studie IV varuje před postupující deindustrializací. Zahraniční společnosti se vyhýbají investicím v Německu. Německé firmy také preferují investice v zahraničí. Německý ekonomický institut IV Koloň ve studii vidí rostoucí deindustrializaci Německa. Kolikrát musí být varování napsáno na papír? Kolik manažerů, generálních ředitelů, podnikatelů, ekonomů a ekonomických institutů musí ještě varovat? Kdy konečně přijde přehodnocení? Nyní nová studie Německého ekonomického institutu IV Koloň opět potvrdila trend. V Německu se investuje méně. Němečtí podnikatelé raději investují v zahraničí. A zahraniční investoři se Německu vyhýbají. Německo již není atraktivní jako obchodní místo. IV vidí postup deindustrializace Německa. Citát. Opakované vysoké čisté odlivy naznačují, že se nejedná o výjimečné jevy, ale spíše o první příznaky deindustrializace. No a ekonom IV schrnuje, politika dělá pro společnosti investování v Německu všechno, jen neatraktivní. A e, protože se spousta z vás ptá na, e, na rozdíly mezi západním a východním Německem, tak pro ně je zde zajímavá zpráva, protože německý východ poráží německý západ. Nemělo by tomu být naopak? Studium odborného vzdělávání. Východní Německo vzděla, je vzdělanější než německo-západní. Čím větší je podíl přistěhovalců, tím větší je podíl dospělých, kteří jsou klasifikováni jako nízkokvalifikovaní, protože nemají odpovídající školní a především odbornou kvalifikaci. Když se podíváte a porovnáte názory lidí na venkově a ve městě, tak uvidíte, že lidé na venkově jsou imunní vůči bdělým aktivitám levicově zelených obyvatel měst. Ono podobně tomu je i v České republice. Zdá se, že podobný rozdíl existuje mezi starými a novými spolkovými zeměmi. To se odráží v životním stylu i v politickém volebním chování. Východ je kritičtější k mainstreamovým médiím a rád se staví proti postoji v hlavním městě. Zajímavé je, že studie nyní ukazuje, že podíl dospělých ve věku 25 až 64 let kteří nemají žádné odborné vzdělání, alespoň dva roky školení nebo studia, tedy oficiálně nekvalifikovaní, je na západě vyšší než na východě. A je vyšší ve velkých městech než na venkově. No, hlavním důvodem je podle studie imigrace. Čím větší je podíl migrantů, zejména nedávných přistěhovalců, tím vyšší je podíl dospělých, kteří jsou klasifikováni jako nízkokvalifikovaní nebo eh, nízkorekvalifikovatelní. V porůří je zvláště mnoho nekvalifikovaných lidí, jsou regiony, kde zhruba čtvrtina dospělé populace nemá žádnou odbornější kvalifikaci. No a Apollonius to schrnuje následovně. Cituji. Celostátně jen něco málo přes 3% z celkové populace ve věku 25 až 64 let nemají maturitu. Alarmující je však zejména situace lidí narozených v zahraničí. Jejich podíl na lidech s nízkou kvalifikací, bez školní kvalifikace, je téměř 72 Tato skupina je proto obzvláště těžce postižena nedostatkem vzdělání. U studie PISA z roku 2023 je to méně jasné. Nejlépe se zde daří Sasku na prvním místě, Brandenburg si ale vede špatně. Dobré je Bavorsko druhé místo a bádensko württembersko čtvrté místo, stejně jako Durinsko, které je na třetím místě. Severní poríní Westfálsko je opět na negativní straně. Berlín a Brémy jsou na dně, místa 15 a 16. Svoji roli zde hraje i školská politika a zde je vidět na tomto srovnání a přesně to koresponduje s tím, jaké spolkové země jsou otevřené migraci. Ty, které jsou naprosto otevřené bez břehé migraci, tak mají nejvyšší počty nevzdělaných lidí. A jak je to v Německu z médií? Další studie ukazuje jasnou levicovou zaujatost ve veřejnoprávních médiích provládní eh, sociálním demokratům vládnoucím blízký a samozřejmě i zeleným, a v případě pochybnosti levicový, tak by se daly schrnout programy ARD a ZDF, což jsou veřejnoprávní televizní kanály. Protože se tím královsky živí. ÖRR to je Rakouská veřejnoprávní televize, už léta brání změně politického směřování. Studie University of Mainz ukazuje jasné levicové zaměření ve spravodajství ARD a ZDF. Není na tom nic nového, kromě toho, že studie výzkumníků Markuse Mauera, Simona Krušinského a Pabla Josta byla zveřejněna teprve nedávno. Dokazuje to, že i přes obrovské protesty občanů a hmatatelnou nespokojenost občanů se tím Pojenou Katastrofální ztrátu důvěry ve schopnosti těch, kdo jsou u moci, se na levicové lidové výchově veřejnoprávních médií nic nezměnilo, respektive že na nejvýš minimální posuny mohou být e, dodrženy, ale celkový produkt zůstává ve stejném stavu. Jak uvádí německý mainstreamový deník Bild, Mainčtí vědci hodnotili 47 médií, včetně devíti formátů veřejnoprávního vysílání. Celkem ilustrační materiál tvořil celkem 9389 příspěvků. Hodnocení lze schrnout celkem stručně. Sociální demokraté a zelení si nejlépe vedou s novináři ERR, kterým je také věnována největší pozornost, tedy veřejnoprávních televizí. Za nimi následují CDU, CSU a FDP. AFD a d linke mohou sdílet absolutní mikrooblast podávání zpráv. Nejhůře jsou na tom RBB, což je veřejnoprávní braniborská televize, a VDR, což je Westdeutsche Rundfunk, pokud jde o levicovou lidovou výchovu. Není divu, že akceptace ARD a CDF mezi obyvatelstvem stále klesá souběžně s hodnocením práce vlády? Většina občanů zastupuje podle Bildu tržně liberální pozice. Ve spravodajských časop, eh, novinách ARD a CDF je ale nenajdete. Je téměř zázrakem zveřejněné vládní propagandy, že podle průzkumu INZA důvěřuje veřejnoprávnímu vysílání. Neuvěřitelných pouhých 48 populace. Tak, a uh, alternativní média jsou samozřejmě v Německu oázami v ideologickém mainstreamu. Svobodná média jsou oázami v poušti názorů. Veřejnoprávní vysílání GEZ a velké mainstreamové noviny vytvořily. Homogenizované názorové krajiny. Velká mainstreamová média zúžila názorový koridor tak úzce, že se zprávy stále více stávají uniformní propagandou. Kdyby svobodná média a různé kanály sociálních médií na internetu neexistovaly, pak by názorová poušť v německé mediální krajině byla tak tísnivá, že by lidé mohli získat jiný pohled na to, co se skutečně děje pouze prostřednictvím zahraničních médií. Díky bohu, že ve Švýcarsku existují také některá média, jako například Weltwoche, které je osvobozeno od hlavního proudu tedy od mainstreamu. Zdá se, že Neue Zürcher Zeitung je také více svobodný od hlavního proudu, než jeho německý protějšek Frankfurter Allgemeine Zeitung. Jak můžete odlišit svobodná média od mainstreamových médií, je vidět na všech tématech, která byla ve velké míře tabuizována. V posledních letech mezi ně patřilo zavedení eura, záchrané balíčky eura, koronavirová politika, ukrajinská válka a politika Ruska a migrační politika, energetická transformace a nejnověji zpravodajství o alternativě pro Německo, tedy AFD. Téměř žádná velká média neinformují o AFD ani vzdáleně věcně a neutrálně. Téměř všichni takzvaní novináři v mainstreamových médiích vystupují jako aktivisté. Nehlásí, nehlásí se k AFD, bojují proti AFD. V tomto ohledu to byl závan čerstvého vzduchu, když Elis Weidl a Tino Chrupala, což jsou předsedové AFD, dali novinářům výkřik na aktuální tiskové konferenci AFD. V zásadě lze, lze situaci schrnout takto. Mainstreamový tisk a veřejnoprávní vysílání jsou na jedné lodi s vládní politikou a falešnou opozicí unijních stran. Vše, co se dostává do skutečné opozice vůči hlavním vládním rozhodnutím, je také propagováno tiskem. Nyní nelze nic dělat proti spravodajství velkých soukromých mediálních společností. Veřejnoprávní média jsou ale nalé, je ale naléhavě nutné reformovat. Vliv Tagesschau, což je něco jako u nás televizní noviny, na mnoha nevinných občanů je velký. Diváci takových spravodajských pořadů jsou indoktrinováni a stávají se tak obětí propagandy. Mnoho německých novinářů se o amerických médiích vyjadřuje hanlivě. Pokud by veřejnoprávní média v Německu zmizela, Měli by Němci mediální krajinu jako v USA? Ale v USA mají alespoň protiklady, mezi kterými se může člověk vytvořit svůj vlastní názor, jako například Fox News proti CNN nebo The New York Times proti New York Post, což v Německu a v Evropské unii bohužel chybí. No a. Uh, Jeden novinář dokonce spochybňuje v Německu ochranu ústavy. Odporuje Německý úřad pro ochranu ústavy principu liberální demokracie? Německý úřad pro ochranu ústavy je v Evropské unii autoritářskou výjimkou. Jiné země něco takového nepotřebují. Proč vláda nedůvěřuje vlastním občanům? První hlasy volají po jeho. Zrušení. Takovým ekvivalentem tuzemským, tedy v České republice, je BIS. Tak to jenom, to jenom pro doplnění. Kolik radikálních prohlášení na internetu je od normálních občanů a kolik z nich spustili informátoři Spolkového úřadu pro ochranu ústavy? Radikalizují se lidé ze strany informátorů, aby pak úřad pro ochranu ústavy mohl skupiny lidí, organizace nebo strany klasifikovat jako protiústavní? Už jen tento problém stačí ke spochybnění ústavnosti úřadu pro ochranu ústavy. Já jen dodávám, že Německo žádnou ústavu nemá, má pouze základní zákon, ale má ústav pro ochranu ústavy. Jdeme dál, žádná jiná země v EU navíc takovou instituci nepotřebuje, kromě České republiky, asi která má BIS. Zdá se, že pouze v Německu vláda nevěří svým vlastním krajanům. To mnohým občanům připomíná sledování v NDR, při kterém byly občané testováni za své postoje. Nyní si také švýcarský Noé Zürcher Zeitung klade otázku, zda je ochrana ústavy skutečně slučitelná s liberální demokracií. V článku v rubrice NZC Německý úřad pro ochranu ústavy není vhodný pro liberální demokracii, je nejvyšší čas jej zrušit stojí. Cituji. Německo považuje svou domácí tajnou službu za demokratický systém včasného varování, který funguje dobře než dojde k nějakému zločinu. Spolková republika se tak vydává zvláštní autoritativní cestou. Měla by to ukončit co nejrychleji, pokud nechce dále oslabovat demokracii. Konec citátu. Zejména proto, že z důvodu nedostatečné transparentnosti této instituce není občanům zcela jasné, v jakém okamžiku jsou výroky protiústavní a v jakém okamžiku jsou dodržovány. Ve Švýcarsku je demokracie chápána z hlediska občanů. Tam se dbá na to, aby občané měli možnost své politiky sledovat. Vypadá to, že v Německu je věnována větší pozornost tomu, aby vláda nahlížela občanům do hlav, a Česká republika není taktéž žádnou výjimkou. A nyní se podíváme. Do Bruselu na Evropskou unii, protože vyvolává dalším zákazem sociální atomovou bombu. Zákaz Evropské unie o vytápění r e e olejem, topnými oleji a plynem od roku 2040 je sociální atomová bomba. 12. března 2024 Evropský parlament rozhodl, že do roku 2039 povolí vytápění pouze fosilními palivy. To mimo jiné znamená, že topné systémy na naftu a plyn od tohoto datumu nebudou za, budou zakázány a to od roku 2045, jak bylo. Původně zamýšleno, tedy ne od roku 2045, jak bylo původně zamýšleno, ale od roku 2040. Zákaz vytápění naftou a plynem je sociální atomová bomba. Evropská unie tak přiživuje německou bytovou krizi se souhlasem spolkové vlády. Postiženo je více než 75 milionů lidí, protože více než 90 domácností v Německu nyní vytápí fosilními palivy. Základní nájemné, které již přesáhlo 20 eur za metr čtvereční, bude nadále explodovat. Jedná se o vyvlastňování lidí vládou a Evropskou unii. Kdo si loni kvůli zákonu o vytápění GEG instaloval uh, olejové nebo plynové topení, bude nyní potrestán. A to Evropskou unii. Evropský parlament 12. března zkrátil životnost těchto ohřívačů nebo topidel o pět let. To zvyšuje jejich fixní náklady pro nájemce i vlastníky. A netýká se to jen Němců, týká se to samozřejmě i České republiky. Přes 90 domácností bude muset v příštích 15 letech vytrhnout topení. A to bude drahé. Dálkové vytápění není alternativou, protože se obvykle vyrábí z fosilních paliv. Například ve volebním, v jednom volebním obvodu pochází dálkové vytápění z rafinérie a uhelné elektrárny. Vodík je pro vytápění příliš drahý a bioplyn, jako je dřevní štěpka, je pouze regionálním řešením. Elektrické tepelné čerpadlo zůstává, to však vyžaduje mnoho renovačních prací u stávajících budov a že nenájemné ještě výše. Chybí také tepelná čerpadla, řemeslníci a samozřejmě elektřina. Spolkový kontrolní úřad to také kritizuje a varuje vládu, že německé dodávky elektřiny z větru a slunce jsou nebezpečné a příliš drahé. Tak a když už jsme u těch energiích, tak se podíváme na překvapivě zajímavou pravdu o elektromobilech. Elektromobily totiž vypouštějí více pevných částic než benzínové vozy. Stanovisko zdůrazňuje, že na rozdíl od všeobecného přesvědčení nemají elektromobily nulové emise. Výroba elektřiny pro tato vozidla ve skutečnosti vytváří znečištění částicemi a elektromobily stále používají pneumatiky vyrobené z ropy. Nedávná zpráva naznačuje, že elektromobily ve skutečnosti vypouštějí více sazí a pevných částic než jejich protějšky poháněné benzínem, a to kvůli jejich pneumatikám. Tato nepohodlná pravda byla odhalena ve Wall Street Journal a představuje málo diskutovanou výzvu pro Bidenovu administrativu a kalifornského guvernéra Gavina Newsoma, kteří jsou oba hlasitými zastánci zvýšeného používání elektrických vozidel. Názorový článek s názvem Elektromobily vypouštějí více sazí, Poukazuje na to, že elektromobily vypouštějí více částic kvůli vyššímu opotřebení pneumatik, které jsou hlavním zdrojem pevných částic. Autoři dále tvrdí, že zákaz benzínových aut by jen málo přispěl ke snížení emisí pevných částic a mohl by je dokonce zvýšit. Navzdory snahám Bidna o zvýšení používání EV se elektromobily v poslední době dostaly do negativních titulků. Stanovisko zdůrazňuje, že na rozdíl od všeobecného přesvědčení nemají elektromobily nulové emise. Výroba elektřiny pro tato vozidla ve skutečnosti vytváří znečištění částicemi a elektromobily stále používají pneumatiky vyrobené z ropy. Autoři článku se ptají, proč je kladen takový důraz na elektromobily, když technologie ještě není plně vyvinuta. Kritizují fanatiky rozmachu elektromobilů a požadují, aby byli pod přísahou vyslýcháni zejména vzhledem k tomu, že elektromobily nejsou tak ekologické, jak se tvrdí. Stanovisko upozorňuje na skutečnost, že zátěž opotřebení pneumatik u elektromobilů je výrazně větší vzhledem k jejich vyšší hmotnosti ve srovnání s vozidly na benzínový pohon. Autoři poukazují na to, že znečištění ovzduší opotřebením pneumatik u benzínových automobilů s filtry pevných částic je více než 400 krát vyšší než přímé emise pevných částic výfuku. Tato odhalení by mohla dále podnítit diskuzi o podpoře elektromobilů a souvisejících ekologických tvrzeních. Stanovisko vyzývá k přijetí reality ekologických dopadů elektromobilů a dalšímu technologickému rozvoji před pokračováním nadměrné propagace těchto vozidel. Ani lidé na dalekém severu nejsou v bezpečí horda přistěhovalců zaútočila na parlament na Islandu. Když rozzlobení žadatelé o azyl vtrhli na parlamentní zasedání, nastalo v Altingetu, islandském parlamentu, velké vzrušení. Předsedkyně parlamentu Birgir Armansonová musela minulé úterý schůzi přerušit, aby v ní mohla smírným spožděním Dále pokračovat. Skupina rozzuřených žadatelů o azyl minulé úterý vtrhla na zasedání islandského parlamentu. Je to také nejstarší parlament, který dosud existuje v lidstvu. Horda azylantů vtrhla z tribuny pro diváky, kde původně byla, na tribunu. Jeden z azylantů dokonce vylezl na balustýr balustrádu a vyhrožoval, že se otud vrhne dolů na sedadla pod sebou. Podle zpráv stisku k incidentu došlo ve chvíli, kdy ministrině spravedlnosti Guerun Hafsten předložila nový návrh zákona o žadatelích o azyl. Návrh zákona stanoví zpřísnění islandského azylového a mig imigračního zákona a do značné míry vychází z inovací v dánské asilové a migrační politice, která je jako jedna z mála evropských velice přísná a nekompromisní. Počet žádostí o azyl a uprchlíků na Islandu se více než strojnásobil z přibližně 1500 v roce 2021 na 5 tisíc v roce 2022. V zemi s pouhými 370 tisíci obyvateli je 5 tisíc uprchlíků srovnatelných s přibližně 1,2 milionu těchto tzv. uprchlíků v Německu za jeden rok. V roce 2022 však bylo oficiálně podáno pouhých téměř 250 tisíc prvotních žádostí o azyl. No a potom počet v uvozovkách uprchlíků z Ukrajiny je v současnosti jen o 100 tisíc vyšší než v předchozím roce. Islandský poslanec Jon Gunnarsson, který byl dříve mainstream, mainstream, pardon, ministrem spravedlnosti, pomohl situaci uklidnit a uvedl – Pomohli jsem policii, protože se pokusili zaútočit. Vnímám to jako svou občanskou povinnost pomáhat policie, když je situace taková, řekl Gunnarsson Pro Island, uh, Island uh, Monitor. Tak. A my se z Islandu. Teď přesuneme do Portugalska. Zajímavé dění v Portugalsku. Strana dost s neuvěřitelnými výsledky. Strana kritická k Evropské unii se skvělými výsledky ve volbách v Portugalsku. Parlamentní volby v Portugalsku nemají skutečného vítěze, ale vítěz je jasný. Zatímco socialisté a konzervativci, kteří se střídají ve vládě, prohrávají pro Evropskou unii kritická strana Chega v překladu Dost výrazně získává a má podíl na hlasech přes 18% v posledních desetiletích bylo sestavení vlády v Portugalsku obecně zvládnutelné. Buď vládu vytvořili konzervativci a socialisté byli v opozici, nebo tomu bylo naopak. Všechny ostatní strany byly na nejvýš ozdobnými doplňky a byly možná sem tam přivedeny, aby projevili parlamentní většinu jednou ze dvou velkých hlav. Ve většině případů to však v posledních letech nebylo nutné. Po parlamentních volbách, které se konaly minulou neděli, však politická scéna v Portugalsku vypadá úplně jinak. Kromě dvou stran zmíněných na začátku se najednou objevil ještě třetí hráč, který na sebe jasně upozornil dobrým volebním výsledkem a mohl by naklonit misky vach při sestavování vlády. Šega v, v češtině dost, Kterou v roce 2019 založil André Ventura, dokázala zabodovat svým kritickým a negativním postojem k Evropské unii a migrační politice, zejména mezi mladšími Portugalci, a zvýšila svůj podíl ve volbách, a to ze 7,2 až na 18,1 takže více než dvojnásobně. Tento podíl hlasů jí dává 48 ve 230 členem parlamentu. Protože dva špičkoví psi prohráli, tedy konzervativci, kteří měli ještě relativně snesitelnou ztrátu 1,2 zatímco socialisté utrpěli velké ztráty, ti ztratili 12,7 ani jeden z nich nedosáhl potřebné většiny 116 hlasů v parlamentu. Konzervativci jsou největší skupinou se 79 poslanci, zatímco socialisté mají 77 poslanců. No a následuje šiga se 48 poslanci. Ostatní strany zastoupené v parlamentu mají dohromady pouhých 22 křesel, což znamená, že Ventura nakloní váhy směrem k nové portugalské vládě. Groko, tedy velká koalice, je v Portugalsku sama o sobě nemožná. Pravděpodobně budou nové volby. A nyní se podíváme na další zajímavou zprávu, ta je z USA. Není politická, od politiky si teď trošku odpočinem. Záhadná smrt pracovníka společnosti Boeing. Ten upozorňoval na chyby. V USA byl nalezen mrtvý oznamovatel Boeingu John Barnett. Jak uvedla BBC, zemřel známý zaměstnanec Boeingu John Barnett. Tvrdí se, že 62-letý muž zemřel 9. března na zranění, které si způsobil sám. Vyšetřuje to kriminální policie. E, co je ale podezřelé? Ve dnech před svou smrtí svědčil v soudním sporu s informátorem proti společnosti. Bývalý zaměstnanec Boeingu známý tím, že vzbuzoval obavy ohledně výrobních standardů společnosti, byl nalezen mrtvý ve Spojených státech. Zřejmě sebevražda. John Barnett pracoval pro Boeing více než 30 let, mimo jiné jako manažer kvality. V roce 2017 odešel ze zdravotních důvodů do důchodu. Ve dnech před svou smrtí vypovídal v soudním uh, sporu s informátorem proti společnosti. V roce 2019 pan Barnett řekl BBC, že těžce zkoušení pracovníci na výrobní lince záměrně instalovali nekvalitní díly do letadel. Objevil také problémy s kyslíkovými systémy. Jedna z čtyř dýchacích masek by v případě nouze nefungovala. Stěžoval si, že časový tlak na stavbu nového letadla vedl k urychlení procesu montáže a zanedbání bezpečnosti. To Boeing opakovaně popřel. Barnett v BBC v roce 2019 řekl, že pracovníci nedodrželi postupy pro sledování komponent v továrně, což vedlo ke ztrátě vadných komponentů. V některých případech byly nestandardní díly dokonce vyjmuty z odpadkových košů a instalovány do vyráběných letadel, aby se předešlo spožděním na výrobní lince. Tak, já tady mám samozřejmě ještě další zprávy, ale k těm už se nedostaneme, protože se nám pomalu, ale jistě čas vysílání chýlí ke konci. Než se s vámi ale rozloučím, tak mi ještě dovolte se vrátit k pátečnímu vysílání v pár větách. Já jsem ještě, nebo já jsem v tom pátečním vysílání, kdy jsme se s Vladimírem bavili o konferenci OSN, která tam uh, proběhla uh, a na které byl náš pan ministr Lipavský uh, se zmocněnkyní pro lidská práva Laurenčíkovou, uh, tak jsem nezmínil jednu zajímavou věc. Když procházíte New Yorkem, vůbec nikde si nevšimnete uh, prezence Joe Bidena. Vůbec nikde. Ale všude, když to řeknu, když to řeknu trošku literárně, tak všude na vás kouká Donald Trump. Je to zajímavé, protože Spojené státy, pardon, protože New York patří ve Spojených státech k těm nejliberálnějším státům a přesto tahle prezence, ať už to byly v obchody, plakáty, suvenýry a tak dále, Donalda Trumpa byla dost tedy zarážející. A když jsme se ptali těch Američanů, kteří tam žijí, tak jeden z nejpalčivějších problémů, které New York trápí, a ne New York, ale celou Ameriku, tak si představte, že je migrace a migrační politika. Takže zde lze nalézt odpovědi, proč je. Proč je uh, z, zcela zjevně uh, Donald Trump uh, oblíbený i, řekněme, u těch, uh, v těch, uh, u těch liberálů? Uh, takže to jenom uh, k, pro doplnění, a ještě jedno doplnění mám. Ta konference, které jsme se zúčastnili my, tak uh, ta první část probíhala. V Hilton Hotelu naproti hlavní budově OSN, ale ta druhá část se konala přímo na půdě OSN a to na půdě jedné ze stálých misí při OSN. Takže to byla skutečně velice významná akce. Kdo neslyšel to páteční vysílání, tak doporučuji si ho pustit, protože Laurenčíková a Lipavský nejeli do OSN jen kvůli tomu, aby se tam rozplývali nad Ukrajinou, ale jeli tam i kvůli obrovským desetimiliardovým odvodům každoročním z České republiky, které by právě agentura UN Women uh, ráda uh, prosadila. Jedná se zhruba o 50 miliard korun ročně, které by Česká republika měla posílat na takzvanou rozvojovou genderovou pomoc do OSN, která by to tedy údajně tyto peníze měla dávat rozvojovým státům a to na genderovou agendu. Když si vezmeme, že 20 miliard pro důchodce česká vláda nenašla, ale našla by 50 miliard pro gender do Afriky a dalších zemí, tak je to minimálně zarážející. Vážení a milí posluchači, to je pro dnešek ode mě vše. Já vám přeji pěkný a příjemný večer a budu se s vámi těšit v pátek opět. Naslyšenou.